Balón de tamborego. Je tam? Pane? Medvěd, kordiák, měří 3 metry 70 na milí. Ještě 3 metry 70. No k toho. Zkus se do toho stropu, ty vole. Teď se do těch stropu. Zkus se do toho stropu. Uvidíme, nevím, je ten kordiák velký. Tak, Maruša, pozor a ten kordiák. Balonek je tam, kde je balonek? Balonek. Balonek. Kde je? Je tam balonek? Maybe balonek, kde je? Balonek, kde je bublík? Pojď ho!